Takže, epizod select. Počkej, slyšíš ten větráček, nebo ne? Asi jo. A slyšíš ty můj? Počkej. Já nevím, asi ne, to je možná Roblox, nebo to je můj větrák, to je jedno. Takže... Tak počkej, já ho vypnu, počkej. Vazám! Ještě to zvám s troškou. Podělej, nějak to z... Fuck you! No dneska mám prostě interliminality byly. Pokud se to jinak video bude líbit, tak budu rád, že podpoříte lajkem, odběrem a. When I first entered, I was in a hotel. Tak počkej, tak to končí první epizoda tím pádem. Kdy to není už urbex. GG. Hledi první a už tady vím, co se tady stane. Běž. Já jsem to točil. Are you serious? Nekoukej tak na mě. Tak to zase si posílá, tam nejdu. Dělej dí. Počkej. Tak co, jak si to líbí zatím? Dobrej scare, že? Na začátek. Já vím, skvělá hra. Teď už nevím, jsem už se nedostal. I remember this place. Don't get lost. Můžu běhat najednou, to je špatný. Když jsem viděl Don't Get Lost, tak tady byli naši dvojníci. Pojď sem. Ha? Já bych šel pryč. Počkej. Bude, že to furt nahání. Jako. Jo, já jdu do headlo asi, co? Mimic things again? We are back in the show? Hele, upřímně nevím, co tady máme dělat. Prostě... Ne, počkej, nechoď pryč. No, už jsem utek. No ale, to je špatný. Což ty? Já nevím, vole. What the dog doing? Tě nevidím, to asi nejsem já. Hej, to jsi ty? To jsem já, čau. To jsi ty? A tam teď... to jsem já? Oh my god! Wow! Hele, co jsem... Intera. Hej, to jsi ty? Hej, pomoc! Jedna z pěti, hele, jsou tam takový černý... Já to vidím, tak no. Tak k němu dojdeš a tam máš. Off, on. A musíš, máš na levý straně zadání a na pravý straně a na pravý straně to tak musíš udělat. Buď on nebo off, jestli se chápeme. O jedno vyšetrování později. Hotovo, vykřičníky, něco se otevřelo. O, seba, minus. Tady, asi, pojď sem, zpátky na ten spawn. To seš ty? Dáme do exitu. Jdu tam bez hlavy, kámo, neřeším co dělat, prostě jdu, kámo. Dobrej moonwalk, kámo. Hej, ta hudba se nějak rozbila, teď to není asi dobrý. Please get me out of here. To je výtah už, jak to jde. Teď tě fakt nemám brát. Já tebe jo. Že bych neměl s kým točit. Oh my god! No tak tady to už bude o něčem jiném. Manekýna další. On se pohnul. Ta manekýna se hejbe. Pomoc. Jsou i na druhé straně. Jo. Oni se hejbou docela rychle, kámo. Oni chodí, baka. On jde za tebou. Nesmíš se otočit, musíš na něj koukat. Nesmíš se otočit. Ale co mám dělat? On sem nějaký běží, vole. Hi. Tak. Bacha. Já můžu jít pryč. Takže jakoby ahoj. Ne, nemůžu. I believe I can touch. Hele, hoši. Hoši, hovno v koši. Run. What? Bacha. Je hrozný chuj. Který má se pak utíká. Já vem no, to jako prostě... Tak tady to bude zajímavý level. Hele, 3, 4, 5, 6, 7, 8. To je nějaký divný. My jdeme nějak rychle, ne? To už je rychle. To kecáš. Ne. Jsem tady starting to get into the elevator. Pačky, Kivarda. Pačky. Jak? Držíš Ečko na ní. Jsme jako prdí. Tak to byla špatná páčka, hele. Tak znovu, musíme nějaký páčky. Když držíš Ečko na té páčce potom, tak to můžeš ji vypínat a zapínat. Máš to? Jo. Jeden, čup, jeden. Jsme ve 30. Znova. Dobrý. To ti je, co to je za psychopaty je tohle. Možná chopoš tady mě být 3 lidi. Hele, otazník. Já měl pink otazník, který je level otazník.
fucking wheelchair. Skříň pod sem, budem se schovat do skříně, tady byl už animák nějaký. Ne, nalez tam. To pěkně je hnusný, vole. To jsi udělal na TikToku, to si pamatuješ, ne? A do prdele. Já žiju. Pacha, on je za zatáčku. Já se slyšel, tě vidí, vole. Co teď? Pojď, ten čekat, než odejde. Fucking idiot. What the dog doing? Já se prdělo. Bacha, kam jsi šel? Prostě běžím, kámo, fakt. On stojí, já ho vidím. Jo, musím jít To je smetek. Hey, on s tebou má velký problém, že? Bacha, běží no, tam ne. Někam za tebou. Bacha, ty vole. Ty jsi mu proběh přímo před držkou. Já vím. O, bacha, nechod sem. Proč? Bacha. Dobrý, tak to řeknu. What is that? Should I stay away from it? Jsi přímo až teď, jo, vole, že tady něco běhá. Děkuju. Jsem se našel. Jo, to musíš takhle dát sem to. Hej. Match the items. Tady jsi co otevřel, tady jsi otevřel dveře. Vítám. Jdeš do něj. Bye bye. Ty jsi odjel. Jo? Ty vole, já jsem ještě běhal chvíli a říkal ty vole. To mi děláš furt, vole. Hej, co se děje? Co nějaký svetloj? Já to vidím všechno. Ty kdo máš na křivě? Ty vole, co to je? A vypadá jak ve stripáči tady. Že jsi si jetej, kámo. Jo, aha. Welcome back. Tady nemá cenu kam nic prodlužovat, prostě pojď, hele, schody, tak jdem nahoru. Jsou zavřený, blbý. Hele, kamera? Nebo to jen tak jako random? Já si myslím, že to je kamera. Jsem rád, že jsi to se mnou dneska šel natočit, kámo, protože kdybych tady byl sám, tak nevím, co bych dělal. Change channel. Nemusíme mečnout všechny na tohle. Dobře. Neotevře si ty dveře náhodou. Jo, jde otevřít, pojď sem. Já to otevřu s tobou. Tak a kam dám? Kde se objevíme tentokrát? No tak, kde jinde bejt, jo? Až tady v růžový kebab. Obávám, že tady už něco bude, vole. Tady je exit. Tady něco určitě už bude, nějaký monstrum, ne? Nebo něco. Bacha! Ty vole! Počkej. O! Běž. To je ten chuj z toho výtahu. Teď, vole. Nevím, pojď na spawn. Já nevím, kámo. Bacha, běž. Tak to uděláme zase předtím? Jo. Ale já nevím, co jsem měl předtím dělat upřímně. Já se ještě tak kouknu na tutoriál, potaj ty, jestli to půjdu. Tak hodně štěstí sebo. Teď se přijdu pomalejší, kámo, jak jsem. Jo. Jo, já se přijdu třeba mega pomalej, ale... Teď jsem už dole. Ty budeš mít náskok, jak jsi... Já byl i předtím, jestli měl náskok, jenom že já nevěděl, co pak dělat, víš? Focus. Ty vole. On je fakt rychlejší, kámo, on fakt zrychluje. Ty vole, on je rychlejší. On může přes ty zavřený dveře chodit. Bacha. Co tady je? Take it. On se otočil. On panikaří. Ne, tak už nepanikaří. Bacha, on zrychluje zase. A co teď? Bacha. Jo. Jo. On stojí. Let's go, on chcípl. Já jsem ho vypl totiž. Let's go. Jakoby ovladačem. Takhle tady přes stěnu jsem to udělal. Jo, tam je konec. Vykřičení. Leave. Ty, já jsem blázen. To mě nenapadlo, že mám vypnout. On je televize. End of episode 2.